Dobrý den, dámy a pánové, jsem tady zas po půl týdne a už jsem upravenější, sorry, no. Člověk asi nemůže natáčet pořád, když vyleze ze sprchy, ty vado. Nechápu. V neděli nám proběhla demonstrace v Brně. Moc se tam toho neudálo, protože po 10 minutách výstupu tam přišel borec z úřadu a říká, že to rozpouští. Toto zhromáždění rozpouštíme. Jméne zákona vás vyzývá, abyste se nadále nedržovali rozhodu a uctili ho. Tak teda párkrát někam odešli, tam je rozpustili znova. Objevil se Ivo Osovský, ano, je to Ivo Osovský, ne Lidl Arcade Bulls, budeme už říkat správný jména, dobře? Čau Oldřichu, sorry. No a policejní zásahy napříč zemí pokračují. Ten poslední byl v Českých Budějovicích. Je to zase takový kontroverzní, ale když si vezmeme, že od začátku toho videa uběhlo 6 minut, to tam na něj jdou policajti a on prostě furt s nima diskutuje. A to ještě člověk neví, po jaký době to začal člověk natáčet. Tak opět, co má ten policajt udělat, když mu ten cápek furt odmlouvá? On musí udělat svoji práci, nemůže nechat jít někoho, kdo něco porušuje a nechce prokázat identitu. Tak ho prostě musí schvatovat, no. Tady akorát je trochu napováženou, jakým způsobem ho schvatoval, protože to vypadá hodně drasticky. Otázkou je, jestli pan policajt to udělal agresivně, protože mu ruply nervy, anebo to byl profesionální chvat, protože co si budem, borec skončil na zemi tak, jak by měl být na zajištění během jedné vteřiny. Takže žádný choulostivý přetahování, tlačení se, tři policajti musí na někom klečet, ale fakt jako s ním mrdnul a byl zpracovaný. O tom můžete podiskutovat v komentářích. Tak tady máme tohle chytráka, který si řekl, že bude prostě frajerský, vtipný a strašně rebelský přijít k Pražskému hradu a na férovku při výměně stráží přelíst bránu, aby za ní hnedka si lehnul, protože na něj mířil voják se škorpionem, už ne žádná figurka na okrasu, ale nefalšovaný ozbrojený voják. No a na Liberecku si borec jede takhle po dálnici a najednou ze sanitky před ním vypadne ženská a běží k němu, vleze mu do toho náklaďáku a řekne: jeďte jako GTAčku, jeďte rychle! Že byla blázen, no jako jestli hraje počítačové hry, tak rozhodně asi musí být. Ale nejvíc zarážející na tom je, že si o ten převoz sanitkou řekla dobrovolně a pak z ní vyskočí za jízdy. No, na to člověk asi musí být blázen, no. Jinak co se covidové situace týče, tak to momentálně trochu stagnuje, zase vidím, jak lidi kysnou. Lockdown, který se měl zrušit po 3 týdnech, tak se nakonec prodlužuje nečekaně. V ostatních státech zase narůstají další vlny a objevujou se nový mutace, kurva. Ale o tom detailněji až v neděli. V Texasu se tato žena dostala do velice kuriózní situace, protože tam roušky nejsou nařizovány státem, ale chtěla si jít do banky vybrat peníze a tam ten podnik přímo ty masky požadoval. Takže opět moje lidská práva versus toho, že to je pozemek toho podniku a on si může určovat, jaký pravidla tam mají platit. Paní to nepochopila, evidentně pro ní strašně těžký si dát přes hubu kousek látky, tak ji musela policie spacifikovat. Not relaxed at all. V Tanzánii, jak říkali, že žádný covid není a že nebudou kupovat vakcíny a pak si na té samé konferenci udělali šejčík z češneku velice zdravý. Taky mu nemocněl prezident, leží na ventilátoru, hádejte asi na co, asi nějaký zápal plic záhadnej. V Mexiku neposedné lidi, co nechcou nosit masky, řeší tak, že wrestleři v tradičních maskách choděj a vyloženě jim to dávají na hubu. A je to celé podáváno s humorem a pozitivně a navíc lidi k těmhle wrestlerům velice zhlíží, tak to působí strašně přátelsky. T-Mobile představil divý technologie 5G, že udělal robota, skrze kterýho Tatér úplně na jiném místě na země kouli, nebo já nevím kde, ale mohl by být klidně na jiném místě na země kouli, udělal tetování téhle borce
přes toho robota. Což samozřejmě 5G dovoluje, protože ten internet je rychlej jako hovado. Takže když nemáš absolutně skoro žádnou latenci a ten stroj na tebe reaguje instantně, tak takovýhle věci se stávají více a více realitou. Elon Musk, ty vole, já nevím, proč to sem dávám, si přejmenoval svoji vedoucí pozici na Techno King of Tesla. Elon se stal doslovným králem svojí firmy a svého finančního vedoucího jmenoval mistrem mincí. Jak z Game of Thrones, asi protože spravuje ty jeho bitcoiny teďka. To je tak, když nejbohatším člověkem planety je těžkej mímer. Tenhle půl týden se docela dost projevila zoufalost televizní produkce. Na jedné straně Prima už fakt chce ty mladé sledující působit nějak na tu mladou generaci, aby konečně dali těm klasickým médium šanci a zapnuli ten televizor. Nevím, jestli si pamatujete reality show jako Vyvolení nebo Big Brother, že nasáčkujou lidi do jednoho baráku a všechno, co tam dělají, je 3 měsíce sledováno kameramana. No tak tentokrát jim přišlo jako dobrý nápad tam narvat lidi z TikToku. Takže za 3 týdny od úterý 6. dubna bude na Primě barák, kde budou tiktokeři jako je Adam Kajumi. Jak vidí dospělý TikTok? Městská policie v Praze dneska celý den honila jelena, který utekl z pražské zoo. A jak vypadá TikTok doopravdy? Baby páce, nemusíš, brzy se uvidíme! Emoji! Tak děkuju, Adame, že uděláte dospělým pořádný obrázek o tom, o čem TikTok je, no. A jsem strašně rád, že si udělají i podobný obrázek o podobných lidech z internetu jako lidi na YouTube nebo na Twitchi. Tady tenhle cápek, tyhle ty borky, no a Datela Matěj, Datela Jenis. Ten barák bude bez elektriky, ten tam rozjebou pojistky první den. Ale tak účastníci za to nemůžou, za tomu, že produkce, co vymýšlí tyhle ty věci. No a na druhé straně stojí seriál Hovnice. Ano, slyšíte dobře. Seriál doslova vohovně. Animované postavičky, hovinkách, ten trailer, to je největší bizár, co jsem kdy z české televizní produkce viděl. Je v tom Deidar nebo třeba Lucie Vondráčková. S tím Deidarem je to takový vtipný, protože na té crowdfundingové kampani tam mají zase za 5000 zdravici. Tento hovnivý příběh bude zkrátka až po uši napěchovaný prdy a přátelstvím. Oh nice. GTAčko po 7,5 letech, co je venku, a nějak 5 letech, co je na počítači, sužoval asi ten nejpodstatnější problém toho, že loadingy v onlineu trvaly jak celá lidská historie, ty vole. Za celou tu dobu to rockstáři nebyli schopni fixnout, až konečně na to přišel jeden cápek a jedním modem byl schopný zredukovat loading o 70%. Víte čím? Celou tu dobu to čekalo na to, že oblečení v obchodech v tom onlineu se stahovali z rockstářích serverů, po každý. Rockstar to samozřejmě už vzali do oficiálního peče, protože to v té hře prostě musíš mít. A borcovice na to přišel, dali 10 000 dolarů jako odměnu. Což je docela fajn, čtvrt míčů za to, že jim borec prakticky spravil celou hru. Taky mu nemuseli dávat vůbec nic, že jo. Zítra vychází druhý DLCčko na Doom Eternal. Z traileru to vypadá velice epicky, tak kdybyste nevěděli zítra co dělat, tak můžete to tam nahrát. No a pokud jste spíše jemnějšího zrna, nebo chcete si něco zahrát s dětma, nebo jste dítě, právě nevím, jak tady jste, protože poslední dobou už místo žlutýho dolaru ještě dostávám omezení 18+, takže každej si musí propojit YouTube s kreditkou nebo s občankou, aby se vůbec mohl na moje skurvený video kouknout. Tak Fall Guys začíná 22. 4. sezóna. S vesmírnou tematikou a z konce toho trailer můžeme vidět, že se můžeme těšit na nějaký propojení s Among Us. Poggers! To je docela ty vole. A ještě vyšla Fortnite 6. sezóna. Holy shit. Je tam singleplayerová mise a Lara Croft skin, wow. Z toho traileru je docela hezky vidět přehlídka všech těch postav, který si vzali z jiných univerz.
přehlídka chudáků, který v té hře můžou malé děti donutit tancovat. Tak a máme zhruba 2 měsíce od té doby, co jsem vyhlásil soutěž o nejlepší Herdin remix, o sluchátka, který jsem měl na hlavě. Nakonec to bylo tak dobrý a ty první 3 příčky byly tak těsně vedle sebe, že jsem nakonec dal i za 3. místo cenu. Výhercem se stál Maestro Frolish se svým singlem Já jsem to dal, který ukázal své mistrovství z hudební produkcí. Celé video, jak jsem na songy reagoval a vyhodnocoval to, brzo najdete tady na kanále. A velice vám děkuji za vaše výtvory, bylo to fakt super. Od té předchozí soutěže se to velice zlepšilo a určitě budu tady v tomhle pokračovat. Těším se, co uděláte příště. A ještě jednou moc děkuji Logitechu za to, že mi poskytli pro tuto soutěž ceny. A teď to nejlepší z CZSK Twitche. Já ti dám fuck you, vole. To je Bernard. God be with you. Nějakej hyperaktivní. Ty koko, to je píčus debilní dvouhlavej retard tlustej vymrdanec. Já jsem nekoupil vodu. Já jsem nekoupil vodu, nevadí. Jaj. Bude spritka s těstovinama, nevadí. But why? Why would you do that? Why would you do any of that? Počkej, já musím... Jde rychlejc. Aha, jsem rád. Tak, ty kutej betono, no, jsem rád. Rád. Co budem dělat? Počkej, jakoby... Mně se myslím, že musíme vystoupit, či? Ne, mně se nechce vystoupit. Mně taky ne. No dobrý, jdem na to a nemáme možnost. Au. Jakoby... Pomoc. Všímáte si, jak jsem úplný god gamer, jak už jsem pochopil, jak se to hraje? Kao, ty reflexy lepší než Dark Souls. Pičo. Brzy Shaker se zlomí! Už bych nesl jméno, pak to přijde! Vrteče krev! Moje vaše. Takže bys měli vypadnout. Dej nám ten džbán. Já si s ní chci ještě povídat. Ne! Nebyl se mnou už, kurva! Karsa čma nedá, patří jí na mý, odejděte dříve, Karsa vyskne jméno, živej zemřeme! Povídám, dej nám ten špán. Neberte Karsa čpán, je můj, můj, držte se zpátky, nebo řekl to jméno, nepřibližujte se. Ten čpán chceme. Tak, Tak tento díl vidím velice pozitivně, protože měl v sobě Fall Guys a Among Us a Fortnite. Byla tam fotka jistého zlého pána s knírkem z druhé světové války. Takže docela si věřím na ten zelený dolar, ale stejně díky mým členům mě to nemusí zajímat, teda dokud mě YouTube nějakým způsobem nevezme zpeněžení kompletně, protože jsem asi moc sprostej a to si malým divákům nelíbí. Oni se z toho cítí smutní, když... slyší sprostí slovíška, tak doufám, že v té knize dneska najdeme jenom slušné pojmy. Svému malému pipi můžete říkat cikula, nebo cymbál, nebo cimbrlák, cimbrláček, cimbrlík, cimbrlíček, cimprlík, nebo cingrle, nebo cingulum, nebo také cinka. Nebo mu také můžete říkat cuckudla, cucpitlík, tak se říkalo kuplíři. Tak to by bylo všechno. Příště se koukneme na písmeno Č. Já vám děkuji moc, že jste se koukali. Uvidím se s váma v neděli, jestli to dále bude probíhat tak, jak to probíhá. Zatím s tím nemám absolutně žádný problém. Přeji vám krásný den a mějte se hezky. To the